táta už říkal, že ho to prostě nebaví, že se to nějak rozpadlo. Takže z mužstva domácích jsme si pozvali Roberta Mynaříka, záložníka. V základní sestavě se objevil po středečním pohárovém zápase po nějakém dlouhé době. Jak se vám hrálo? Tak fyzicky to bylo docela náročný, protože normálně hraju B třídu a podle mě to utkání se nám celkem vydařilo. Byly ty dva rozdílné poločasy a ten první byl skvělý a ten druhý už jsme to jenom odchodili. Tam bylo vidět, že vedem 3-0 a už jsme to chtěli jenom tak dohrát. No. Jasně. Střešovice, poslední zápasy, výhra ve Slivenci, teď výhra doma, takže? Tak určitě je to skvělý, ale jelikož chceme hrát minimálně o to druhý místo, aby jsme měli furt šanci o postup, tak tohle musí být pravidelně a v tomhle snažení pokračovat. 4 góly padly po přihrávkách ze strany a vlastně doklepnutí do prázdné brány. Jednu jste dával i vy. Je to tak? Určitě je to pravda, jako my se tohle snažíme trénovat, jako zhruba takhle hrát, jako dávat křižný balony do stran a do té 16 se dostávat, to se nám v dnešním zápase poměrně dobře dařilo, no, takže potom to dneska bylo, že se nám to povedlo. Jasně. Dneska bylo vidět i méně nakopávaných balónů, hrálo se většinou po zemi nebo dost po zemi, rozehrávka vzadu. Tak možná jsem to tomu přičinil já, jakože se snažíme hlavně rozehrát, protože i na těch tréninkách jako mi to přijde furt nakopávaný, za každou scénu se z toho snažíme zbavit a já si myslím, že s Longrem jsme tam se snažili pro ty balony chodit a že se nám to dařilo hrát po zemi. No. Takže k dnešnímu rozhovoru jsme si pozvali hráče Kunratic, brankáře Kunratic, pana Martina Freitága. Dobrý den. Zeptám se, po Velkém pátku, sobotní nářez. Krásný to bylo, no. Co vám k tomu mám říct, no, výsledek 5-1 obří za všechno a jsme zaspali první poločas 3-0, víceméně 4 stejné góly, kluci nás rozebrali a zaslouženě vyhráli. Jasně, přičítáte ty góly, které byly po centrech ze strany, stoperům, bekům, že se tam ty kluci dostali? Tak je to práce celého týmu a za všechno si můžeme sami, ať od středu, od útočníků, prostě jsme se nepobrali ty hráče a skončilo tak, jak to skončilo, to znamená 5 gólů. Jasně, Kunratice v tabulce na nelichotivém předposledním místě, co s tím? Trénovat, no, začali jsme později a je to vidět, docházejí nám síly a zkusíme to nějak zmáčknout ještě, no. Jasně, takže pán záchrana. No doufáme, no, spadnout určitě nechcem. Nechcete, díky. Díky. Se
tady kluci zapomínáte na zadní vrátka. No a to je Gol, kdo dává, to jsme dávali my. No.